Já musím říct, že Španělsko zpočátku jsem byl strašně rozpačitej a než jsem přistoupil na tu hru toho, že já sám jsem v dobrém slova smyslu kluk, kterýmu je dobře na vesnici. A Španělsko je jedna velká vesnice, která je strašně fajn v tomhle. Cestovko s Markem Čihákem a dnes s Lukášem Langmajerem. Lukáš Langmajer je herec známý například ze snímků Bobule a Babovřesky nebo ze seriálů Okresní přebor a Slunečná. S manželkou a 2 dětmi se usadil v Brdech, kde pro zájemce pořádá oblíbené výpravy. Rád a často cestuje s rodinou obytným vozem po Evropě. Tak já vás tady vítám, Lukáši, dobrý den. Dobrý den. Vy se prý z každé cesty vracíte bohatší. Jak vás tedy cestování obohacuje? Možná stejně jako kniha po přečtení. Je to tím, že nejenom co vidím, ale i koho potkám a co sám sobě můžu dokázat. A platí to pro každý typ vašeho cestování? Ptám se spíš na to, jestli třeba cestování obytňákem je v něčem v tomhletom směru jiný, než cestování jiným způsobem. No samozřejmě. S ohledem na to, že se snažím, nebo aspoň jsem se dosavať snažil, aby se mnou všude ta rodina byla, aby jsme to společně sdíleli, tak jsem hledal formy takový, aby to pro ně bylo zároveň i pohodlný. Myslím si, že zrovna třeba ten obytňák pro ně relativně pohodlný byl. Pro mě to bylo, že jsem musel jim to pohodlí umět dopřát. To znamená udělat jim servis takový, aby nepoznali, že něčeho je málo nebo s něčím se musí jako výrazněji šetřit. To cestování obytňákem si vás získalo až ve chvíli, kdy jste založili rodinu, anebo už jste s tím měl nějakou zkušenost dřív? Možná, že jsem to podědil. Můj otec o tom strašně vyprávěl, strašně si moc přál mít obytnou Ávi, v té době nic jiného neexistovalo. Vyprávěl o tom a tak jsem to v sobě měl, že bych to někdy v životě chtěl zkusit, ale je pravda, že jsem to mohl jako rozšířit v sobě tyhle ty obzory až díky spolupráci s jednou rodinnou firmou, která mě tu možnost dala. A vzpomenete si na to vůbec první, řekněme, jako iniciační cestu tím obytňákem, kdy jste si řekl, wow, tak tohle je prostě to, co ke mně nějak patří? Jo, tak to nevím. Každá cesta je pro mě ze začátku, já nevím, jestli to ke mně patří. A pak je to wow, jo, patří. Pro koho z vašeho pohledu, a slibuju, že pak už od toho obytňáku půjdu pryč, pro koho to cestování obytňákem je a pro koho naopak není? Jo, ono je tam obrovská daň za svobodu a to je cena. Nejenom toho auta jako takového, ale i si ho zároveň půjčit. Protože jsem nahlédl pod pokličku toho, co všechno to stojí. Vím, proč ta částka za den je taková, jaká je. A když si to lidi přepočtou, což my jsme dělávali taky, tak zjistí, že se můžou ubytovat za ty samé peníze v hotelu a nemusí hledat něco, nemusí být v kempu a podobně, protože další věc je, že k té částce na den za zapůjčení je ještě částka za projetý pohonný hmoty. Jo, takže je to daň za tu svobodu. A pro spoustu lidí to ale taky značí to, že ta svoboda může být omezená v nich samotných jako strachem toho, kam mám jet, jak se s tím vlastně zachází, je to velký, je to vysoký, je to široký, jede to třeba i pomalu a měl bych s tím do kempu. No, pokud s tím pojedu do kempu, tak to není ale už o té svobodě, kterou mi to nabízí. A takže to chce nad tím trošičku přemýšlet, že kdybych, já nevím, v červenci, v srpnu jel do Chorvatska obytňákem k moři a chtěl si stát někde u pláže, tak jsem pravděpodobně nejenom zadebila, ale taky mě tam odsaď vylískají. Ale pokud tam pojedu v listopadu, nebo na konci října, nebo v půlce října, no tak už mě tam nechají stát a bude to moc hezký. Zmiňujete Chorvatsko, jak když jsem koukal na váš Instagram, tak vy už jste toho projeli docela dost, Bretaň, Albánie a pravidelně se vracíte do Španělska. Proč právě tam? Na to já se vlastně sám sebe ptám taky, protože moje žena má nějakou jako obrovskou touhu více zakotvit v Itálii. Máme takový společný sen, který se nám mílovými kroky blíží a to je být na stáří někde, kde je víc teplo.
a kde není tak výrazný jedno z ročních období, a to je zima. A já jsem to měl tak, že my jsme za covidu, za to, když se nesměli přejíždět hranice, do toho Španělska dojeli a dojeli jsme až do té nejjižnější části, do Tarify na Vánoce. Já musím říct, že Španělsko zpočátku jsem byl strašně rozpačitej a než jsem přistoupil na tu hru toho, že já sám jsem v dobrém slova smyslu kluk, kterýmu je dobře na vesnici. A Španělsko je jedna velká vesnice, která je strašně fajn v tomhle. Ty lidi svým přístupem blízkým Africe mají trochu toho afrického temporytmu a trochu toho evropského, nejsou tak svázaný, vůbec celkově nejsou svázaný tou architekturou toho, že všechno, co v Evropě máme, museli postavit Italové. No, není to tak. Španělé to dokazujou, jsou vlastně velmi suverénní. Oni svým způsobem nikoho okolo sebe nepotřebujou. Ve chvíli, kdy přímou invazí rozpoutal Putin válku na Ukrajině, tak se zjistilo, že Španělsko velmi zdražuje, protože Španělé jsou samostatní. Dokážou se obejít bez mnoha komodit, ke kterým my nemáme přístup, oni ano. Jo, a to jsem byl jenom u moře a na místě, kde se moře potkává s oceánem. Já jsem ještě nebyl u toho oceánu na severu, kde je konec světa vlastně. Ve Španělsku, dokud se neobjevila Amerika, byl konec světa. Jo, kde se putuje do Santiago de Compostela. Myslím si, že Španělsko je pro mě zemí, kam budu chtít ještě mnohokrát jet a nad kterou neustále přemýšlím, jestli to není to místo, kde, až se mi budou ještě víc třást ruce, budu do bioekologického Fairtrade kelímku točit plzeňský pivo moc hezkým holkám a budu naprosto neškodnej. A myslíte si, aniž bych vám to chtěl nějak podsouvat, že třeba ty Španělé, tak jak jste je popsal, nebo to Španělsko, tak jak jste ho popsal, že jsou vůči vám jako člověku, který má rád to svobodné cestování, ať už s obytňákem nebo jakkoliv jinak, že jsou k vám jako v tomhletom směru víc přívětivější? Jo? Ano, jsou bez pochyby. Za první je to ta země strašně veliká, takže vejde se tam spoustu dalších turistů, nabízí toho mraky. Chorvatsko jsem zmínil cíleně, protože většina Čechů v létě jede ze zvyku už jenom do Chorvatska. Je to přes 1 milion Čechů každý rok, který se tam jedou vyvalit. Je to nejbližší možný krásný moře, který máte. Je teplý, funguje tam jako celý ten systém a je to fajn. Ale zároveň je v nich taky obrovský nacionalismus. Celý ten Balkán tak jakoby je taková tikající bomba, se dá říct, blízko nás. A ceny jsou natolik vysoký, že se musím přiznat, že mě to hrozně sere. A když tam člověk jede mimo sezónu, tak může zahlídnout to, že v Chorvatsku pronajmu i stan, prostě ty lidi si strašně rádi vezmou jako starý hnusný stan. Jo, ale jinde ve světě už trošku víc nad tím přemýšlí, jaký servis jako dokážou tím lidem dopřát. Co se týče infrastruktury, třeba i na ty obytňáky, pořád mají dost co jako dohánět svým způsobem. Jo. Nezapomeňme, že Chorvatsko je vlastně obrovský šutr a kdyby nebylo Italů, tak si myslím, že to je kmen, který pořád jako neumí pořádně mluvit a zapaluje oheň v jeskyni. Mm-hmm. Vy jste to tady vlastně už zmínil na začátku, že se snažíte dopřát při tom cestování komfort vaší rodině. Jací to jsou parťáci? Teď myslím vaše děti, se kterými cestujete a vlastně potom sdílíte ty zážitky na vašem Instagramu. Jo, tak to je trochu složitý. Já mám 7letou holčičku, 11letýho kluka. Ten kluk už v tuto chvíli by mnohem raději jezdil se svým kamarádem, když já mu dopřeju to, že ho je oba dva vyvezu, tak aby mluvil svojí řečí svého kmene. Jo, tak už táta je jako trapno magie totální, jako já jsem už muzea pro něj, jako, tak už ho to moc nebaví a zároveň my jsme teďka o víkendu byli na super výletě a půlku energie si člověk musí zanechat proto, aby to přežil s tím klukem. Z druhé strany třeba holčička strašně fajn
teďka, je 7 a je to bezprostřední, je to svým způsobem bezproblémový, ale taky asi nejspíš dojde k tomuhle jako střetu a uvidíme, jak dál. No tak teď se dostáváme do toho, že by bylo zase super třeba víc jezdit jenom s mojí ženou a nebejt jenom jakoby pro ty děti. Ale tuhle infrastrukturu nějak neumíme moc obsáhnout. Naše rodiče si nás pořídili na last minute už a teďka už nám nemůžou pomoct. Teď už potřebují spíš pomoct oni od nás. Míváte někdy strach při těch cestách? Teď nemyslím v souvislosti s dětma, ale možná, že třeba když cestujete s dětma, tak jestli se třeba ten strach zvyšuje, anebo naopak, když pak cestujete sám nebo se ženou, tak pociťujete menší strach z čehokoliv? Čím jsem starší, tím větší ten strach mám. A z čeho to je? Z toho, že se nedokážu postarat, že je nedokážu ochránit, tu rodinu. Nemluvě o tom, že já dá se říci, že už jsem po té Evropě ledacos jako zcestoval a moc jsem jako cestou ne běžnou nebo ne tak zcela komfortní a vtipný je, že neumím žádný světový jazyk. Takže ve chvíli, kdy se dostane, když přijde nějaký konflikt, tak je to rukama, nohama, nebo konflikt, problém, než přijde ten konflikt. Ale zase jsem se naučil, že všechno má řešení. No, když chce i ta druhá strana, tak všechno vlastně jde, jako není to takový problém. Jo, samozřejmě dá se předcházet tomu, že v Bosně a Hercegovině zakazují řízení bos, nebo v sandálech a podobně, že jo. Takže když mě zastavili v noci na hranicích v Bosně, tak a svítili mi do auta, já jsem věděl, že v tom autě ty věci nejsou tak úplně, jak by měly a hledali teda cestu, jak si přivydělat, tak mi samozřejmě ukazuje, že jsi boss, jako nemůžeš být boss prostě, tak to tě bude stát tolik a tolik, jako já jsem říkal, ale já ti nic nedám. Jo, ty na mě mluvíš jako bosňácky, na tebe budu mluvit česky a budu ale natolik přesvědčivý, aby ty si pochopil, že já ti prostě nic nedám, že tu hru nebudu s tebou hrát. Ale ve mně byla takováhle dušička, protože vzadu mi spaly ty děti. Jo, a vedle mě jako byla žena a říká, tak teď to bude asi průšvih, viď? Já jsem říkal, uvidíme, je to hra. To hra o tom, že jeden z našich MMA zápasníků tady v téhleté republice, který teďka jde do důchodu, tak pořád říká, že lvi žerou první. Takže někdy na těch cestách je dobrý být za toho lva. A dopadlo to někdy tak, že ta druhá strana, nebo že vy jste se s tou druhou stranou nedomluvil? Jakože ta hra třeba nedopadla pro vás vítězně? No vlastně každá dopadla vítězně, jenom v tu chvíli jsem ten pocit neměl. A buď to jsem to řešil teda, takže jsem třeba, když jsem byl s dětma sám, tak jsem prostě zavolal mý ženě a předal jsem ten telefon. Jo, aby mě byla jako překladatelkou například ve Francii na hranicích, kde si mysleli, že vezu drogy, protože mě viděli jako ve vytahaných věcech bos v obytňáku, nebo že jsem ho ukradl, protože mi nešla zvednout mýtná brána. Jo, tak jasně vyhnali děti z auta, mě, psa, prohledali nám auto, vypadalo to jako špatně, ale byl to obrovský zážitek pro nás, pro všechny. Vy o sobě v několika rozhovorech říkáte, že jste tulák. Jak jste to zjistil o sobě, že jste tulák? Nebo zase jako byl nějaký moment, který to spustil, nebo už prostě víte, že jste se s tím narodil a že to je ve vás? Být tulákem, být nomádem? No, já nevím, jestli úplně nomádem, jo, ale spíš to je tak, že lidi mají nutkavou potřebu věci pojmenovávat a pod tím pojmem a pod tím názvem hledat přesné určení toho, co to je. Pokud se člověk nazve cestovatelem, tak pod tím já například vidím Petra Horkýho. Jo, to je pro mě jako cestovatel. Hanzel, Zikmund, Hanzelka a Zikmund, to jsou cestovatelé. Já jsem ten, který se toulá za rohem svého domu a objevuje v divočinu pár metrů za barákem a je šťastný. A takhle jsem to pozoroval už, já nevím, když si to tak vezmu, tak jsem se toulal jako malý kluk na chatě. Byl jsem rád sám.
vytvářel jsem si svý příběhy. Teď nechci říct jako folklorovky, jako zase taková vykopávka nejsem, jo, ale pak to přecházelo do toho, že jsme třeba s holkama některýma chodili se toulat do krajin tady po Čechách s baťohem, bylo to moc hezký. Pak bylo přechodové období a teď vím, že jsem se k tomu zase začal vracet tím, že jsem se tím neskutečně uklidňoval. Uklidňoval jsem se tím, že v té krajině jsem se cítil bezpečně, cítil jsem se dobře a nemusel jsem mít cíl. A to mě přivedlo k tomu, že se můžu rád toulat a objevovat nejenom neobjevené za rohem svého domu, ale i sám v sobě. A když říkáte, že se vlastně touláte v blízkosti vašeho domu a tím tedy objevujete i něco sám v sobě, tak si vlastně představuju, že v tu chvíli jste rád sám, což jako tak může být i nemusí, protože zároveň vy vlastně pořádáte i něco jako výpravy po brdských lesích, kam já se můžu objednat a přijít. Pokud bych to udělal, tak co zažiju? Víte, co mě k tomu vedlo víc věcí. Jedno z nich je, že žiju v krajině, která mě neustále uchvacuje. Každý večer je tam jako neskutečně zajímavý. Včera byl tak nádherný západ slunce, zase to tak krásně jako barvilo, že jsem za to neskutečně vděčný. Já jsem toho natolik plnej, že si myslíme, že dokážu trošku toho i předat. To je jedna z věcí. Nebo měl jsem chuť to předat. Další z věcí je, že je to krajina opravdu divočina, kousek od Prahy a kousek od Plzně, kterou více či méně nikdo nezná. A lidi, pokud tam přijedou a se mnou jdou, tak jsou fascinováni tím, že si vůbec nepředstavovali, že uvidí to, co vidí, že vlastně zažijou na pár metrech výškových skoro Skandinávii, skoro hory, skoro Šumavu, od každého trochu a že to je krajina, která už po staletí byla opravdu jako pustou, prázdnou, vlastně tvrdou, takovou tajemnou správně. A pokud ty lidi se mnou půjdou a chodí, tak vlastně zažíváme něco jako takovou společnou terapii těma brdama. Jo, že ta krajina a ta toulka jako taková, protože pokud byly třeba i nejenom toulky, ale i poutě za něčím, tak ta cesta vedla od někud za něčím, potkávali ty lidi cestou někoho a docházeli třeba u nás v Příbrami na Svatou horu. Putovali 2-3 dny, přespávali u spřízněných lidí shodou okolností. Takový byli i u nás v osadě, kde teďka žijeme, protože tam tudy ta svatohorská poutní cesta vedla. A zároveň se tím utvrzovali sami v sobě něco, buď to byla víra jako taková, která se z lidí teďka vytrácí, jo, anebo to bylo pro to rozhodnutí dokážu tu cestu ujít. A ty lidi, kteří se mnou jdou, tak dokážou, a to je spojuje, dokážou jít offline, dokážou jít teď a tady. Spoustu lidí, a to mě překvapilo, že se mnou nejde, že takový nejsou, že mnoho lidí někam přijede jenom proto, aby to aktuálně sdíleli na sociální síti, ale nezažili. Jo, takže důležitá je ta fotka a ne to, co jsem tam zažil. A ty lidi, kteří jdou, vlastně jsou rozhodnutí to zažít a prožívají to. Nemluví o tom, že mají minimum signálů v bývalém vojenském prostoru, že jsou mimo cesty a že mají před sebou třeba 20 až 25 kilometrů. Během toho se člověk nechtě otevře, jaký je. Ať jsem to já, nebo jste to vy, nebo kdokoliv jiný. No, na to se vlastně ještě možná chci zeptat, protože jako třeba ta moje představa je velmi romantická v tomhletom, ale vy se vlastně potkáte jako skupina lidí, kteří se předtím nikdy neviděli. Ale na konci toho víkendu nebo toho turnusu, je to prostě, jak je to, tak ta skupina je úplně jiná, že jo? Tam asi možná jako vznikají nějaký přátelství dlouhodobějšího rázu? To neumím úplně jako posoudit sám za sebe, ale ano, je to
Slovem, zase tak, aby jsme to správně nazvali, je to zážitkový pobyt. Nabízí nejenom čas se mnou strávený, nejenom čas v té krajině, nejenom ubytování, které si člověk nemůže vlastně sám od sebe zajistit, nemůže si pronajmout ten prostor, nejde to. Jo, včetně jídla, které já připravuju třeba na ohni, připravuju to jako teď opravdu z regionálních surovin. Dá se říct, že pár dní předtím ta surovina běhala po tom lese. A ty lidi tohle jakoby přijímají a musíme říct, že mezi sebou jakoby sdílej, předávají si čísla, komunikujou a je to jako moc hezký. A máte pravdu v tom, že férovka je, ty lidi neví, kam jedou, co je čeká a já nevím, kdo mě přijede a co mě čeká. A vlastně máme na sebe jako ze soboty na neděli čas, jestli to bude fungovat nebo ne. A zatím to jako ta krajina vždycky zařídila, že to funguje. A řekněte mi, je to pro vás komfortní? Myslím to, že vlastně nevíte, co a kdo vás čeká? Jestli to není jako určitá míra nějakého napětí nebo nějaký nervozity? Jako ptám se třeba proto, jak jsem uspůsobený já, že pro mě by to třeba tak asi jako bylo nebo mohlo být, tak jestli třeba něco takového nevnímáte před něčím takovým? No, celý je to vystoupení z komfortní zóny. Já jsem si tohleto zkusil za covidu s pomocí Bushmana, který tohleto dopřál svým lidem, kteří mohli vylosovat výlety až do Brd, Šumavy, Jeseníků a podobně. A tak jsem to zkusil. Ty lidi za to nemuseli nic platit. Jo? A chtěl jsem si zkusit, jestli můžu tu roli vůbec zastávat, jestli za mnou lidi půjdou, jestli mě budou důvěřovat. Vyzkoušel jsem si to a byl jsem neskutečně milé překvapený tím, koho jsem potkal a spoustu lidí mi říkalo, tak to dělej dál. Tak jsem po přemlouvání do toho šel znova a máte pravdu, je v tom určitý napětí, který mě svým způsobem přitahuje. Jako je tam nejistota, ale ta nejistota je každodenní. To, že já jsem dneska jel, tak jsem taky nevěděl, s kým se tady potkám. A i když vy jste si čerpal informace z internetu a připravoval se na rozhovor se mnou, tak jste mě nikdy v životě asi neviděl. Ne. Takže taky jste nevěděl, s čím přijdu. Nebo ne osobně. A jak vlastně s váma tu hru budu hrát. Nebo budu chtít hrát. Děkuju, že ji hrajete. Teda. Ještě když jsem koukal teda na všechny ty zdroje v rámci té přípravy, tak mě napadlo, jestli jste někdy neuvažoval napsat ať už cestovatelský deník nebo jakoukoliv literaturu spojenou s cestováním, nebo jakoukoliv literaturu, protože mám pocit, že vlastně ten váš projev, ať už ústní nebo písemný, má takový jako lehkej básnický vánek, tak že třeba možná jako takovou touhu máte. Jo, děkuju. Nevím, jestli znova, nejsem cestovatel, jo. Pardon, musel bych... Nechci vás nalepkovat. No, byl bych drzý, kdybych se do té pozice stavěl, ale máte pravdu, že jsem nad tím přemýšlel a pořád někde v hlavě ve mně rezonuje nějaká touha lidem něco sdělovat. Proto taky samozřejmě jsem herec, protože mám tu touhu něco sdělovat. Toužím sdělovat to, kde žiju, tak tam ty lidi vedu a nabízím jim k tomu nějaký servis. A nad tou knihou shodou okolností zmínil jsem teďka víkend, kdy jsme s rodinou byli v Českém Švýcarsku a měli jsme možnost být u paní, která napsala asi 2 nebo 3 průvodce s dětmi v Báglu. Strašně šikovná, velmi aktivní paní, která opravdu dokázala sepsat, já nevím, třeba 100 tipů, kam se dá jít, jak je to obtížný s kočárkem, s malým dítětem a podobně. Má můj obrovský obdiv. Já nevím, jestli bych tohle dokázal, ale je pravda, že od emocí jako takových přecházím k informacím, které více oslovují lidi. To znamená, když jsem teďka dělal silné slovo, zase takovou přednášku na téma těch Brd, tak jsem zjistil, že ty lidi že chtěli vlastně spíš jenom tipy, ne se bavit o emoci jako takový.
Oni si ji sami vytvoří, pokud ji budou chtít, ale chtějí mít tip, chtějí vědět, kam mají jít, protože málo kdo je schopný si to jako sám vymyslet, sám zprodukovat. Takže v tomto případě třeba zrovna v Brdech jsou lidi vlastně mnohem více vděční než za případnou poezii, za nějakou jemnost, za nějaký popis té krajiny, za přesné nasměřování. Ještě mě v téhle souvislosti napadá, když jste na nějaké cestě, a neříkám teda, že jste cestovatel, ale když jste na nějaké cestě, těšíte se potom domů, nebo vracíváte se rád? Ptám se třeba na ten pocit, kdy člověk někde je a říká si, tak tady bych si dokázal představit žít a tady se mi to líbí. Vím, že jste zmiňoval ten váš společný sen se ženou přesunout se třeba někdy do teplejší oblasti, ale zároveň třeba v člověku je něco, kvůli čemu se sem zpátky těší, což třeba ve vašem případě, kromě jako spousty jiných věcí, můžou být i Brdy nebo něco takového. Mám na to zase zdárný příklad. Byli jsme ze soboty na neděli na výletě v krásné krajině Českého Švýcarska. Objevili jsme tam spoustu nádherných míst a zákoutí. A následně jsme si v Litoměřicích ve skvělé kavárně dali kafe. Litoměřice jako takový jsou nádherné místo, který stojí za procházku po okolí. Na kolech bych se tam strávil podle mě prodloužený víkend úplně bez problému. I gastro jako by mě tam těšilo. A pak jsem se zeptal, jestli ještě je něco. Ne, proč? Jedem domů, teď je to tam hezký. Já se strašně těším, domů to řekla moje žena. A máte pravdu, jako ta Česká republika, teď nechci, aby to znělo jako pateticky, je tak neskutečně jako bohatá, že vy na rozsahu pár stovek kilometrů máte neustálé změny a pořád jste někde jinde. Jako, a to je tak fascinující, že je nádherný, že vy přejedete z Českého Švýcarska 150 kilometrů, řekněme, teďka fabuluju, nevím to přesně, nepamatuju si to, jste v úplně jiný krajině, která je jako nádherná a který můžete říkat doma. A je to, to je krásný, já si tady sednu do trávy a čumím na ten západ slunce a říkám si, to je fajn, já se těším, že můžu vyjet, a stejně tak se těším, že se můžu vrátit. Ale samozřejmě přemýšlím nad tím, že kdybych žil v době, já nevím, Colorado Mansfeld, kteří měli na Dobříši, mají doteď zámek, tak bych samozřejmě cestoval, ale u toho cestování už teď bych možná ve Španělsku nějakou chajdu měl, no. Jaké vás čeká léto? My vlastně tady ten díl budeme vysílat během léta, tak jestli už teď víte, že někam pojedete, anebo máte nějaké plány? Máme plány, za prvý budeme objevovat oblast Vitoraska v jižních Čechách, to je místo, které vlastně dle mého soudu 9 z 10 lidí vůbec neví, že existuje a kde je. To je u Českých Velenic. Aha, ano. Jo, je to asi 30% toho území patří do České republiky, zbytek je Rakouska. Mimochodem z toho místa se natáčel jako jeden smutný černobílej film. Je to oblast, kde vy jednoduše na kole během pár minut se dostanete z Londýna do New Yorku. Jak to myslíte? No tak, jak to říkám. Vy opravdu sednete na kolo v Londýně a za pár minut jste v New Yorku. Pořád nerozumím. To ale jde jenom v tom Vitorasku. Dobře. Jo, nemluvě o tom, že bych se tam měl ubytovat v Paříži. A taková krajina tady v té naší malé zemi je, takže se těšíme na objevování, což bude taková pánská jízda, spaní v autě po kempech s dětma. Měl bych mít sebou ještě možná 3-4 další fotry a takových 10 dětí, tak se na to jako hodně, ale hodně těším, musím říct. A potom v srpnu jako taková velká nebo větší štrapáce za hranice. Přemýšlíme nad tím, že bychom konečně se podívali nad předsíň té Skandinávie, že bychom zkusili oběct trochu z toho Dánska.
A pak následně pro děti dopřáli teplejšího moře, že bychom týden putovali dodávkou někde po Dánsku a pak přejeli jako prohřát trochu. Tak to máme v plánu, jinak se musím přiznat, že bylo tam i Sicílie. Já strašně moc toužím po Gruzii a nebál bych se jet jako do Turecka, fascinovalo by mě okolo Černého moře. Jako je míst dokonce, že jsem chtěl jet to znova jako Srbsko, který mě hodně bavilo při cestě do Albánie a jet vlastně jakoby údolím těch slovenských vesnic, protože tam kolonizovali v Srbsku Slováci, na druhé straně zase Češi, to je ten Banát rumunský, tak objevovat tyhle místa, protože to Srbsko, i když se odprostím od nějaké politiky, tak obsahuje spoustu lidí, kteří mě neskutečně jako bavili a bavili i moji ženu. A bylo mě to jako velmi příjemný. A to spojuje mnoho lidí nebo mnoho států, kteří nemají moře a nemají to tak zadarmo. Jako do Albánii k moři už bych nemusel, to jsme se shodli všichni, ale asi do těch hor, které jsou naprosto tmavý. To je jako místo, kdy jedete v noci Albánii a když jedete a díváte se na jednu stranu, kde ty hory jsou, tak v nich nevidíte ani světilko. Tak si říkám, tohle by bylo jako fascinující se tam podívat. A chtěli jsme jít dokonce offroadem s pick-upem, ale nešlo to kvůli pejskovi, kvůli i chlapečkovi a myslím si, že už teďka víc a víc chápu, proč chlapi po 50 sedí v Porsche, protože už mají odrostlí děti, jo, už se jim nesměju. A můj táta shodou okolností, který mu je 77, tak se před 3 týdny vrátil z měsíční cesty po Španělsku starým obytňákem, takže ještě jako mám spoustu času. Spoustu času a spoustu plánů, ale zároveň ještě budete určitě na nějakých letních scénách během těch prázdnin. Tušíte, kde by vás třeba diváci, posluchači mohli vidět? Ano, budu hrát na letní scéně Harfy tady v Praze. To je nákupní středisko, nahoře na střeše je letní scéna, moc hezký zázemí pro nás. A pak by jsem se měl objevit taky třeba ve Františkových a Mariánských Lázních, kde bychom měli hrát moje a kolegovo autorský představení, který teďka tak jako dáváme dohromady. A to je mimochodem shodou okolností další cesta. Životní nebo? Všechno je cesta. Jo, na některý se zatoulá člověk až tak, že se v tom ztratí. Jo, na některý jakoby objeví nejenom kout nějaké země, nějakého člověka, ale i obrovskou inspiraci pro zase jinou věc. A samozřejmě bychom rádi taky zvedli kotvy, přestali se bát toho sednout do letadla, zkusit ještě jako to někde jinde, no. To je docela zajímavá věc, že vy vlastně tím letadlem vůbec nelítáte, nebo že vlastně veškeré ty vaše cesty jsou spjaté se zemí, ale ano, s letadlem vůbec. Jsme dost přízemní. Aha. Jo. A je v tom strach, nebo? Není v tom strach, je to ekonomická rozvaha. Kdybych vám teda chtěl na konci tohoto rozhovoru dát nějakou nálepku, tak víc než cestovatel, seděl by tam ten objevovatel? Je to schůdnější? Já se pořád držím toho jako tuláka, no. Pokud něco mám bejt, tak jsem ten tulák, který se vydal na nějakou pouť za poznáním všeho toho, co se v životě jako děje, co ke mně přichází, ať je to žena, přátelé, zaměstnání, děti, všechno je vlastně nějaká cesta a já jsem na ní a jsem rád, že už na ní nejsem sám. Tak vám přeju, ať na té pouti k vám přichází jenom to dobré a jenom ti dobří. A děkuji, že jste přišel sem. Taky děkuji.